Vítejte v Riu. Ať vás sem přivádí cokoliv, přijměte prosím ode mě pár tipů. Ačkoliv se Brazilci velice snaží, Rio de Janeiro není nejbezpečnějším místem na planetě, ale je určitě jedním z nejkrásnějších. A tyto dvě pravdy budou platit i v průběhu letošní olympiády a následující paralympiády. Ale žádný strach. Pokud se mými radami řídit budete, váš pobyt bude bezproblémový a určitě si ho užijete. Nejdůležitější je řídit se zdravým rozumem. Bezpečnostní situace v Riu se v rámci příprav na olympijské hry výrazně zlepšila. Přítomnost policie posílila zejména v tzv. Zona Sul, což jsou oblasti poblíž známých pláží Copacabana a Ipanema. Dále také ve čtvrti Leblon, Lagoa, Jardim Botanico a Barra da Tijuca, kde leží olympijská vesnice. Tato místa, stejně jako sportoviště, stadiony nebo letiště, budou pod stálým dozorem a bezpečná. V centru města jisté riziko přetrvává. Nejčastější formy trestné činnosti, které hrozí turistům, jsou kapesní krádeže a pouliční přepadení. V drtivé většině platí okřídlené příležitost dělá zloděje. Což znamená, že zločinci preferují snadné cíle s vysokým potenciálem zisku. Takže moje první rada zní: po městě se pohybujte ve skupině s přáteli. Oblečte se jako místní, obyčejné tričko, kraťasy, kalhoty, to je ta ideální volba. Čím víc budete splývat s davem, tím líp. V noci se samozřejmě vyhýbejte tmavým a osamělým uličkám. A ještě jeden tip. Noste sebou papírovou mapu RIA. Nespoléhejte se pouze na aplikaci v mobilu. Může se stát, že mobilní sítě vypadnou a pak se vám tohle bude hodit. Pokud se potřebujete po Riu pohybovat i v nočních hodinách, nepoužívejte veřejnou dopravu. Raději si zvolte taxi a nejlépe nějakou licencovanou firmu. Výborně tady funguje třeba Easy Taxi nebo Taxi 99. K jejich používání je však potřeba místní aplikace do chytrého telefonu, kterou můžete pořídit i u nás. Bohužel na českém trhu je dostupná pouze pro Android. Výbornou alternativou pro pohyb v Riu je služba Uber. Linka metra číslo 1 je sice bezpečnější než povrchová doprava, ale metro v noci nejezdí a u vchodů se vyskytují různá individua a tak se těmto místům raději také vyhněte. Po Riu se v žádném případě nepohybujte ověšení šperky nebo drahou elektronikou. Uděláte ze sebe jen chodící bankomat. Uvědomte si, že takový bandita nebude mít čas zkoumat hodnotu vašich věcí. Já pevně věřím, že se do této situace nikdy nedostanete, ale pokud ano, udělejte přesně co tento pán. Odevzdejte všechno a bez řečí a okamžitě. Uvědomte si, že tito lidé žijí trvale pod hranicí chudoby a váš život pro ně nemá vůbec žádný smysl. Je mi to líto, ale je to tak. Zvláštní kapitolou jsou brazilské bankomaty. Pozor, některé z nich neakceptují zahraniční karty. Ale tahle situace se mílovými kroky posouvá k lepšímu. Když už se rozhodnete vybírat z bankomatu, zvolte raději takový, který je uvnitř banky, nákupního centra nebo jiné budovy. Dobrá volba je i elektronická peněženka. Tu pořídíte i v České republice a můžete si ji nabít podle toho, jak potřebujete. Chová se úplně stejně jako platební karta, ale není propojena s vaším účtem. Můžete ji použít ve většině restaurací i obchodů. Jen s ní v zahraničí většinou nevyberete peníze z bankomatu. A teď vám ukážu, jak se dostat do metra. Musíte si koupit tuto kartu, buď u přepážky nebo v automatu. Automat je možná výhodnější v tom, že je schopen s vámi komunikovat ve 4 různých světových jazycích. Jedna cesta stojí 4 reály. V dopravních špičkách tady zařazují do soupravy metra jeden vagón určený výhradně ženám. Poznáte ho podle tohoto nápisu. My do něj nastupujeme, protože natáčíme po 9. hodině ranní a tedy mimo špičku. To, že se tu chování k ženám občas vymyká standardu, lze odvodit i z následujícího doporučení policie. Po 16. hodině se osamělým ženám nedoporučuje vstupovat do městských parků. Všímejte si svého okolí a kolem jdoucích, a to hlavně v noci. Pokud uvidíte podezřelou skupinu výrostků, která jde zrovna k vám, raději přejděte na druhou stranu ulice.
Nenoste u sebe zbytečné množství peněz a žádné platební karty. Ty raději zanechejte spolu s pasem v hotelovém trezoru. Udělejte si před cestou kopii stránky s osobními údaji ve vašem pasu a tu noste u sebe. Taky si nedávejte všechny peníze do jedné kapsy. Rozdělte je po částech do více kapes. Při procházkách městem se držte dál od místních slamů, takzvaných favel. Je sice možné některé z nich navštívit s místní cestovkou, ale mějte na paměti, že tyto cestovky odevzdávají část svých zisků místním kriminálním gangům, aby zajistili vaši bezpečnost. Mapa s vyznačenými favelami je k nahlédnutí přímo v Riu v Českém domě. Pokud si půjčíte auto, může se stát, že vás navigace povede do vámi zvoleného cíle právě přes jednu z favel. Na to si dejte opravdu velký pozor. Ale upřímně vám pronájem auta nedoporučuji. Řízení po Riu je trošku horor. Specialitou jsou místní motorkáři. Vyznávají právo silnějšího a rychlejšího, takže si troubením razí cestu a vrhají se do opravdu šílených situací. Pokud se s některým dostanete do kolize, je tu problém. I když všechno dopadne dobře, nevyhnete se konverzaci s místními policisty. A ti většinou vládnou pouze portugalštinou. Ale o tom za chvíli. Pokud se chcete podívat kamkoliv mimo sportoviště či zabezpečené centrum města, doporučuji využít služeb nějaké cestovní kanceláře přímo v Riu. Bohužel i na krásných plážích Ria vás může potkat drobná nepříjemnost. Nejčastější jsou rychlé krádeže maličkostí, hodinek, šperků, telefonů nebo třeba fotoaparátů. Na plážích vypadají lákavě nejrůznější pochoutky jako ústřice, krevety, sendviče nebo ovoce. Pokud si jídlo objednáte u některého ze stánků, bude kvalitní a v pořádku. Opatrní buďte u jídel, která nabízejí pěší prodejci. Vemte v úvahu, že tyhle pokrmy jsou připravovány většinou přes noc v nepříliš hygienických podmínkách. Pak leží celý den na slunci a v rukou těch, co je prodávají. A ještě jedna důležitá věc. V Brazílii pijte pouze balenou vodu, kterou koupíte v obchodě. Asi se všichni shodneme na tom, že ženy a dívky z Jižní Ameriky jsou nádherné. A pokud nechcete zůstat jen u obdivných pohledů, tak jako já, buďte extrémně opatrní, protože v Riu se stal módním způsobem krádeže ten, který v 90. letech u nás proslavili takzvané holky rohypnolky. Ano, přijdete o všechno a újma na zdraví bude to nejmenší, co vás potká. Čin čin. Čin čin. Tento způsob loupeže hrozí ale i ženám. Pokud se někde v baru chcete napít, choďte alespoň ve dvou a nikdy svůj drink nenechávejte o samotě. Když už jsme u těch neřestí, jedno důrazné varování. V Brazílii panují velmi striktní zákony týkající se držení a požívání drog. Další rada se týká policie. Je opravdu dobré, když jste neustále v zorném úhlu nějakého policisty nebo ozbrojeného strážce. Mějte ale na paměti, že se tu s policisty domluvíte většinou jen portugalsky, případně španělsky. Pokud se dostanete do nějaké svízelné situace, k dispozici je linka na konzulární jednatelství České republiky v Rio de Janeiro. Mobilní telefon +55 11 994 852 216. E-mail saopaulo@embassy.mzv.cz. Tady jsou některé další kontakty, které by se vám mohly hodit. Existuje i skvělá aplikace CZ Help, která vznikla ve spolupráci s Ministerstvem zahraničí. Funguje na chytrých telefonech s operačním systémem iOS i Android. Umí vás spojit přímo s konzulární pohotovostí. Zároveň přenese informaci o vaší lokalizaci. Aplikace obsahuje jednoduché ilustrované návody, jak poskytnout první pomoc, nebo jak řešit různé obtížné situace, jako je ztráta pasu nebo účast na dopravní nehodě. Samozřejmostí je i přímé spojení na tísňovou linku.
Kromě toho bude od 4. srpna 2016 v provozu i telefonní linka CZ Help, na které se budete moci spojit s operátory přímo v Riu. Linka bude fungovat v češtině. Od 28. července budou na této lince odpovídat na vaše telefonáty operátoři v České republice. Linka má číslo plus 420 266 666 666. Roaming je poněkud nákladný a zvláště ten datový, ale přímo v Brazílii si můžete pořídit předplacenou kartu. Přijde vás zhruba na 10 reálů na den. Jak možná víte, panuje poslední dobou v Brazílii poněkud nestabilní politická situace. Prezidentka byla parlamentem suspendována a proto sem tam do ulic vyrážejí jak její příznivci, tak i odpůrci. Do těchto demonstrací se prosím v žádném případě nezapojujte. Samotní demonstranti jsou většinou bezproblémoví a určitě mají důvod, proč jsou v ulicích. Ale pohybujete se v davu a může nastat nepředvídatelná situace. V poslední době se hodně mluví o zdravotních rizicích, zejména v souvislosti s virem Zika. Je pravda, že brazilská vláda věnuje tomuto problému nemalé úsilí a virus je na ústupu. Navíc v Brazílii v tomto období panuje zima. Takže výskyt komárů, kteří tento virus přenášejí, se rapidně snižuje. Přesto je rozumné pořídit si nějaký kvalitní repelent, nejlépe z místní lékárny. V lékárně seženete skoro všechny léky jako u nás. Problém je, že se jmenují jinak. Proto si u léků, které užíváte, zjistěte, jakou obsahují účinnou látku. Podle té se potom v lékárně dá dohledat místní lék. Je tady také obava z takzvané superbakterie. Je pravda, že tato nebezpečná nemocniční bakterie byla v Riu zaznamenána. Nedoporučuje se tedy koupat se v případě, že máte nějakou čerstvou odřeninu. Při vstupu do Brazílie budete muset vyplnit vstupní formulář, který při cestě zpátky zase odevzdáte. Formulář vám poskytne palubní personál přímo v letadle. Mějte na paměti, že do Brazílie nesmíte dovážet drogy, pepřové spreje, nože a jiné smrtící zbraně, čerstvé ovoce a zeleninu, dále mléčné výrobky, to jest mléko, vejce a sýry, také ryby a rybí produkty, cigarety a alkoholické nápoje vyrobené v Brazílii a žádné pornografické materiály. Dámy si mohou do Brazílie dovést pouze 10 kusů osobního make-upu. Stejně jako na celém světě, tak i v Brazílii platí, že pokud s místními promluvíte v jejich rodném jazyce, otevřou vám svá srdce. Tainara, dobré ráno. Bom dia. Bom dia. Dobré odpoledne. Boa tarde. Boa tarde. Prosím. Por favor. Por favor. Kolik je hodin? Que horas são? Que horas são? Ano. Sim. Sim. Ne. Não. Não. Možná. Talvez. Talvez. Číslovky od 1 do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Omlouvám se. Desculpa, desculpa. Děkuji. Obrigado. Obrigado. Před cestou, a to nejen do Brazílie, je určitě dobré zaregistrovat se do systému DROST, tedy projektu dobrovolné registrace občanů České republiky při cestách do zahraničí. Najdete jej na této adrese. Spolu s ní vám přinášíme několik dalších užitečných webů, které by se vám mohly hodit. Jsme u konce. Věřte, že pokud se budete řídit těmito jednoduchými zásadami, Rio si zamilujete. Brazílie je nádherná země plná slunce a milých lidí. Přeji vám krásný pobyt a skvělé sportovní zážitky.